Ahoj tu lovci, je další, poměrně hezký, i když zamračený, podzimní den, máme 10 stupňů a půjdeme tady nahoru do kopce na zámek. Tak pojďte s náma. Až se podíváme na zámek, tak se půjdeme podívat na zříceninu starého hradu, lépe řečeno na zbytky Myškova hrádku. No a potom podle vody do Mladé Boleslavy, to je asi 4-5 km podle rozcestníku. Tak uvidíme, ten výjezd za mnou je doopravdy pěkný. Tak jdeme nahoru. Tak jsme se dostali přes zámek, ale můžu vám říct, přestal jsem nahoru, je sice mimo silnici, ale terák za terák. Jak ti lidi tady můžou bydlet? Jdeme dál. Koukám na pomník a začíná mě bolet celé tělo. Jediná lavička v zámecké zahradě, tak si tu dáme kávu a koláček
Dneska vařit nebudem. Káva je v termosce, koláček v igelitáku a máme sebou studený oběd. Ale to vám ukážu, až na ní přijde čas. Zátiší s lavičkou, kávou a koláčkama. Jak zjišťu, tak káva i v zámecké zahradě chutná. Tak dobrou chuť. Loučíme se se zámkem. A jdeme na bývalý Miškův hrádek. Jsme nad řekou Jizera na mostě a jdeme na ten Miškův hrádek. Ale provoz je tu zoufalej. Cesta podle jezery je nádherná. Půjdeme tudy zpátky do Mladé Boleslavy. Zdravím všechny toulavce. Tak jsme u hrádku, ale on je takhle zabudovaný k bydlení. Bývalý hrádek je nepřístupný, ale hezky upravený na bydlení. Ne, že bych byl nadšený, že si do hrádku nedostanu, ale jako bydlení by se mi to líbilo. Hezké. Tady konečně odbočujeme do Tiché jezery. Máme studený oběd, housičku s hořčicí a hlavně s řízkem. Tohle to už je poslední, no. Jdeme dál. Tak to toulavci, my to máme asi tak kilometr na nádraží v Mladé Boleslavi. Tak se tady s váma rozloučím. Procházka to byla hezká, tak do 10 kilometrů celkem i s touláním ze zámku na hrad a podobně. Krásný podzim máme,
přeju vám rovněž krásný toulán. Ať vám šlapou nohy a nebolí, dejte like a příště ahoj.